Přátelé, to je paráda zase na svým motorce. Jako teď jsem za sebou měl hodněkrát cizí motorku. Ale pokaždý, když jsem nějakou měl, tak jsem si vždycky říkal, že se rád vrátím na speeda. Protože ten vždycky měl něco od každý motorky. Opravdu na tu motorku nedám dopustit, co se týče charakteru, výkonu. Tak opravdu, fakt jsem se na ní zase těšil, tyjo. No to jsem byl bez ní asi jenom 3 týdny, nebo jelovo, možná 4. Akorát si teď zase budu zvykat na ty řídítka. Protože ty všechny, co jsem měl, tak jsem měl motorky s originálníma řídítkama. A tam ty řídítka máte. Nebo řídítka, vlastně jo, řídítka taky, ale hlavně ruce, ty máte takhle u sebe. Krása, jak to jede. Já jsem teď měl před touhle motorkou, před svojí motorkou na test Suzuki Bandit 6 kg. A teď zase, když vezmu za ten plyn tady, tak si myslím, že mě to vystřelí na měsíc. Protože zase to srovnání toho výkonu, jako srovnávat se to teda nedá. Ale fakt se zase budu smát do helmy, jak to jede. Hodně se ptáte na gumy, co tam mám. Předtím jsem tam měl, jak jsem byl na tom i v Brně a zároveň na Slovensku, když jsem na tom trošku cestoval, pak jsem to vzal na okruh. Tak jsem tam měl Petlaxy. Myslím si, že to byly 23, nějaký sporturing to byly. Ale když se na okruhu a na sportovnější jezdě moc neosvědčili. A teď jsem tam dal Dunlopy Sportmaxy D212. To je trošku jiná píseň. Přátelé, nacházíme se kousek nad Lejvicema. Respektive pořád jsme stále v Praze, i když to tak nevypadá. Říkal jsem si, že to zapnu tu kameru kvůli vám. Pro ty z vás, co toho tady neznají. A jsou třeba z Prahy nebo kousek od Prahy a chtěli by se projet na nějaký zatáčky. Předem říkám, není to žádná hitparáda. Ale na Prahu lepší než nic. Komlouvám se, až teď jsme v Praze. Je to opravdu kousíček nad Lejvicema, tyhle zatáčky. A myslím si, že se tady taky trošičku projedete. Nesmí být teda provoz, jako jsem tady teď já po práci. Abyste, vím, že jako já, co jsem pražskej, tak někam dojet na nějaký hezký zatáčky, tak to trvá tak hodinu minimálně. Ale když si chcete aspoň trošku odreagovat a trošku se projet, tak můžete vyrazit sem. Jsou tady tyhle ty zatáčky, které se hodně zavírají, o čemž může vyprávět můj kamarád, dáme mu pracovní název Jarda Škarpa, který samozřejmě si do té zatáčky najel moc rychle a pak ta zatáčka se v určitém momentu zavřela, což jste ale určitě viděli na spoustě videí, co jsem vydal. Dával jsem to do jednoho, ale tam jste to určitě mohli vidět, já vám to možná dám i sem. Každopádně si to chce minimálně 2x, 3x projet, abyste věděli, co vás čeká, co vás nemine. Ale těch pár zatáček tady je, takže pro ty z vás, co jste z Prahy, určitě si se můžete zajezdit aspoň na ten malý kousek. Tohle je opravdu, když pojedete z Davids nahoru, směr na Ruzyň. A teď nevím, koliká tyto světla jsou doprava, jestli 3., 4. Já vám tu odbočku možná najdu. Tam se dolete doprava a pojedete pořád rovně, nikam nebudete zahybat a dostanete se sem na ty zatáčky. Je blbý, že jsem tady přesně v moment, když všichni jedou z práce domů, tak ten provoz tady je fakt velký. Myslím teda tady, kde teď jedu na těch zatáčkách, ze kterých jsem odbočil teď.
A dáme si to teď celý nahoru, abyste věděli co jak. To se prostě nedá, tyjo. To je prostě na hovno. Nazdar! No jo. Nevychytám moment, abych tady jel úplně nahoru sám, aniž bych narazil nějaký auto nebo nikoho nedojel. Nebudu prostě jezdit po Praze. Co dobu je Praha volná? Vědu já, všichni vědou pryč na dovolenou v týdnu, v úterý, pondělí, středa, je tady plno. Mě to fakt nebaví, tyjo. Díky se, Žodej, díky. Až tu mě. Dej mi zelenou, dělej. Já jedu, ne, kecám. No. Je dost. Je autoškola, tak tady musím opatrně, ten byl vyukanej, nehned bych tě nějak vyděsil, promiň. No tohle je zajímavá situace, proč běkáš doleva? Já vás pustím. Není zač. Měl bys blikat doprava, ne, když odbočuješ doprava. A ne blikat doleva, když odbočuješ doleva. Zase mi napište, že jsem tady nikoho sprdnul. Teda sprdnul. Komu nadávám, když sám jezdím po zadním. A já nejezdím po zadním. Protože tamhle všechny ty auta nestojí do tunelu. Tam autoškola, hezky, tak. Bych se neučil na červenou, no. Ty ono to fakt stojí do tunelu, ale ono tam je červená. Jak dlouho už to bliká? Hodinu? Dvě? 5 minut? Aby to neblikalo z prdele, jen tak jako. Tady nebyly kamery, jak to risknu. No, já vím, no. 2000 years later. Tak jo. Tady se mi uhýbá nebo ne, ale asi jo. Děkuju. Další mi, tyjo. Co to děje, tyjo? No tam, ty vole. A já musím říct, že ty plechovkáři jsou čeho dám víc a víc ochotný, jako fakt těm motorkám uhybají víc a víc.
teď nemyslím třeba teď, kdy zrovna z té zóna jsem měl jako docela víc, ale myslím třeba v těch kolonách, kdy opravdu se snaží jít až ke straně. Myslím si, že spousta lidí pochopí to, že motorka tam opravdu projede, ty mě taky asi uhybáš. Pochopí to, že motorka tam tudy projede a samozřejmě motorka sice je všude první, ale rozhodně si, no málo kdy se stane, že vás motorka bude zdržovat někde, protože na těch světlech většinou vypálíme rychlejš než ostatní. Byť někdy to není úplně na místě, protože kolikrát ještě spousta lidí jede na červenou, takže na těch křižovatkách bacha, když už jsem utahal. Ale pak samozřejmě zase jsou případy, kdy vám najedou s autem přímo do středu vozovky a nechtějí vás schválně pustit, abyste náhodou neprojeli. Ale tak asi tak kus od kusu, no. A jedu. Díky. Hele. Šup, jedem. Stůj, vám potřebuje jet. No, díky. Jsem Family Frost, uhněte. Přes Slovák zprava hezky, takhle já pojedu taky za ním, protože já jsem taky turista. Ty, co sledujete teď, jste došli až sem v tomhle strašně zábavném motovlogu. Tak mi napište do komentářů, jestli budete chtít nějaký herní videa, protože jsem si pořídil PS4. Samozřejmě se tam nabízejí i nějaký streamy, ale jestli má cenu, nebo jestli to mám vůbec nahrávat ty videa, co budu, nebo ty hry, co budu hrát, a pak to sázet na YouTube. Popřípadě opravdu, jestli budete mít zájem o ty streamy, tak mi to napište dolů do komentářů. A když nebudete chtít hry, budu hrát stejnak. To si koupil, myslím si, že NHL-ko, Far Cry nový, Battlefront, samozřejmě MotoGP, to budu hrát asi pořád, si se vás to nebude bavit, ale prostě to budu hrát, to vůbec mě to nezajímá. A pak tam máme nějaký hry s tedeskou pro 2 až 4 hráče, takže určitě můžu dávat i video, až budu hrát s tereskou. A nějaký hry ještě dokoupím. A třeba přes zimu, možná i v létě. Prostě když bude hnusně, tak budou nějaký herní videa.